Dobrý den. Dobrý den. Kdo jsi? Já jsem Liška. Pojď si se mnou hrát. Nemůžu si s tebou hrát. Nejsem totiž ochočená. Co znamená ochočit? To znamená vytvořit pouto. Vytvořit pouto? Samozřejmě. Ty jsi pro mě zatím jen malý chlapec, podobný tisícům jiných malých chlapců. Nepotřebuji tě. A ty mě taky nepotřebuješ, protože jsem jen liška, podobná tisícům jiných dalších lišek. Ale když si mě ochočíš, budeme jeden druhého potřebovat. Ty budeš pro mě jediný na světě a já budu pro tebe jediná na světě. Už to začínám chápat. Poznali jste úryvek z legendární knihy Malý princ od Antoána de Saint-Exupéryho? Pak si nenechte ujít výjimečnou instalaci interaktivní výstavy s rozšířenou realitou od světově známé multimediální umělkyně Elišky Podzimkové. V Napajedelském muzeu bude Malý princ, já Liška, ale také například polštářek, na který se budete moci pohodlně usadit a vnímat tak krásnou a výjimečnou výstavu.